BBC Bircher Automation. Přinášíme do vaší firmy změny v automatizaci, díky čemuž jste úspěšnější a efektivnější. BBC Bircher Automation je inovativní společnost věnující se automatizaci, která nabízí komplexní služby v oblasti výroby řídících systémů pro průmyslové stroje a zařízení. Naši specialisté vedou a řídí projekty ve všech jejich fázích, od poradenství přes engineering až po výrobu řídících systémů a uvedení do provozu. Máme to pravé řešení pro každý požadavek zákazníka, ať už ve formě prototypu nebo sériové výroby. BBC Bircher Automation je součástí BBC Group a při své práci tak může čerpat z širokého technologického know-how nadnárodní skupiny. Nebojíme se budoucnosti. Ať už se jedná o robotiku nebo průmysl 4.0, jsme připraveni. Zaručujeme nejvyšší úroveň kompetence v oblasti engineeringu spojenou s manuálními i automatizovanými dovednostmi. Více než 160 pracovníků v našich výrobních závodech ve Švýcarsku a České republice pro vás denně vyvíjí inovativní softwarová a hardwarová řešení. To nám umožňuje realizovat i ty největší a nejsložitější projekty včas. Slovo nejde pro nás neexistuje. Ani teď, ani v budoucnu. We keep moving. Vítejte v BBC Bircher Automation.